Ahoj, asi už všichni úpěnlivě čekáme na začátek prosince, až nám vyjde Abatoir of Zir. Do té doby už toho moc nevychází, ale přece jenom tenhle ten týden tady máme spoustu novinek. V dnešním videu se podíváme na Black Friday, který probíhá teďka právě na Battle.netu a můžete si spoustu her od Blizzardu koupit ve slevě. No ale Black Friday probíhá i v samotném Diablu, takže teďka se dají koupit celkem levně i různé skiny. Krom toho se ale podíváme na velice zajímavý rozhovor Kriperiana právě s vývojářema Diabla a taky na rozhovor IGN a s vývojářema Diabla, kde se dozvíme i nějaké informace o Kaulevlu, takže docela zajímavé. Tenhle ten týden nám taky krom toho vyšlo na začátku video, vyšlo nám update, který vlastně měnil trošičku farmění Living Steelu v Helltidech, takže pokud jste neviděli, tak tohleto video je velice dobrý, máte tam všechny informace o tom, jak co nejefektivněji a nejlépe farmit Living Steely na vyvolávání Grigoira a posléze na Duriela. No a teďko už bez dalšího kecání se pojďme podívat na všechny ty další novinky. Začneme s těžkým kalibrem a to je samozřejmě rozhovor IGN a Kriperiana právě s vývojářema Diabla. My tady máme tyhle všechny rozhovory díky stránce Vovhead, takže děkuju a odkaz na ní máte v popisku videa. Teďka se pojďme podívat, co se nám tady vlastně ukazuje. Oni tady s tou udělali takový hezký výpisek a vidíte, že tady nahoře první rozhovor s IGN a je to vlastně Tiffany Watt a Joe Pepiora. A, takže tady jsou i informace, které už víme, ale já je přece jenom budu číst, ať o nic nepřijdeme, protože tam je spousta takových niancí a detailů, které nám prozrazují nějaký věcičky navíc, takže proto to i dneska natáčím. Takže s novou expanzí nám samozřejmě přijde nová klasa, úplně nová jakoby fantasy, to tady mají popsaný, takže bude to samozřejmě úplně něco nového, nic, co předtím bylo ve světě Diabla, a která bude vlastně představená s tím Vessel of Hatred a která ještě tady nikdy nebyla. Potom teda bude ten na Huntu Region, to víme, bude to velice vzdálený od toho, co jsme viděli teďka v Diablu 4 a bude to prostě temný environment té jungle, takže úplně jako jiný prostředí a my už i víme, že tam vlastně ty lidi a všechno, co v tom světě toho na Hantu bude, nebo v té oblasti, tak bude velice distancovaný i od těch událostí toho Diabla 4, že oni třeba o sebe ani pořádně nebudou vědět a ty jednotlivý vlastně regiony, co se tam dělo, že tam byla nějaká Lilith a tak podobně. Vidíme tady, že taky tady týmová filozofie, jak designovat to Diablo 4, když vytváří tu novou klásu, následuje tyhle ty nějaké rozhodnutí, že chtějí klásu, která bude silná a nebo bude mít silnou a bohatou fantazii, kterou Blizzard může mechanicky nějak jako na který prostě mechanicky ten Blizzard může dál stavět, takže pravděpodobně tam budou přibývat k tomu i třeba nějaký součásti kampaně a tak dále. Konec konců i pravděpodobně ta klása bude hodně souviset s tou kampaní v tom Nahantu, v tom Kurastu. A Blizzard taky si myslí, že gameplay elementy, které ještě nebyly jako proskoumany a chtějí, aby se jako do toho Diablo 4 přidali, tak ty právě budou následovat s touhle s tou novou postavou, takže se máme těšit i na trošičku úplně jiný playstyle a mělo by to být úplně co jiného. Chtějí předejít, aby se to jako překrývalo s jinýma klásama, takže to opravdu bude jakoby prej čistě taková jakoby klása, která bude sama po sobě a nebude se to podobat buildům jiných, jiných postav. To mě hodně zaujalo, tak tady přímo píšou, že ten tým plánuje dál vystavovat už ty existující klasy, že jako chcou do nich přidávat nějaký updaty, měnit je, dávat do nich třeba potenciálně si myslím nějaký nový skilly nebo paragony, že se to úplně nezasekne možná ty postavy na tom, jak jsou, ale teoreticky tam prostě asi budou něco jako by dál přidávat, protože to tady přímo tak píšou, jako build upon, jakože nastavovat nad tím, co už mají hotovýho, takže to je naprosto skvělý a rád tuhletu větu tady čtu. To je tady taky zajímavý, tak tady jsou takový nějaký zase informace, co si vyďobeme. Za prvý, co je tady dobrý, tak v tom nahantu my se tam dostaneme 72 let po událostech Diabla 2, takže samozřejmě bude to tam úplně jiný. Ty lokace tam budou některý podobný, ale budou třeba zarostlý a tak podobně, takže s tím letím asi počítejte. Co mě tady ale brutálně hodně zaujalo, tak jsou tady jejich nějaký řeči o expanzích. A prej s tím, jak do budoucna jako plánu dělat updatey, tak se to může jako potom podobat třeba jako vovku že prostě oznámí dopředu několik jakoby x expanzí a že jako skutečně oni chcou, aby to Diablo 4 byla jako hra, jako nejlepší Diablo hra z toho univerza. A konkrétně nám tady i píšou, že Blizzard aktuálně má několik týmů, který pracují na několika expanzích a několika sezónách právě teď. Takže i teďka v tuhletu chvíli už je ve vývoji prej údajně jakoby x různých věcí. Já osobně tady v tomhle bych byl docela střídmej. Tohle to jsou takové jako věci, které Blizzard rád jako vypouští do světa a střílí na všechny strany a potom víme, jak to konec koncu dopadá. Nicméně, rozhodně si myslím, oni mají těch zaměstnanců hodně, jako je to možné? ale spíš bych čekal, že, že pracují na nějakých jakoby tématických věcech, na příběhových věcech, ne úplně na nových mechanikách, protože to by se samozřejmě nikdy nesetkalo s tím, jak ta hra prostě se bude updatovat a tak podobně jako postupem času. Pokud tady je ale něco, co mě opravdu hodně zaujalo na celém tohle s tom IGN rozhovoru, tak je to tahle poslední věta, která souvisí právě s Kaulelem. Dokonce nám tady píšou, pokud lidé sebrali nějaké předměty v jejich KAU kampani, což co má být kau kampaň. Mají maj to být právě třeba ty e, tři relikvie, a potom následně ten klíč, který už teďka dají sehnat se právě ve hře, a už teďka si můžete otevřít to tajemné sklepení. A pokud nevíte jak, tak zase máme na to tady video, který si můžete pustit a můžete si otevřít svoje vlastní kau sklepení, což je teďka právě v tuhle tu chvíli vlastně e, to nejnovější, co o kauledlo víme a nemůžeme se vlastně dostat úplně někam moc jinam. Tady v tomto kau sklepení můžete získat stamina potion a přesně tam v tom bodě se to všechno zaseklo. Takže pravděpodobně čekáme na další update, ale jak tady vidíte, tak nám tady prostě a, skutečně jako píšou, nebo říká nám tady Joe Pepiora, že si ty předměty, které jsme si takhle nadropovávali, máme jakoby nechat a že e, dokonce nám to tady přímo píšou. Měli by si je prostě nechat, měli by si ty předměty nechat. A kdy nám tenhle ten update přijde, jestli to bude teďka třeba k těm Vánocům, což by bylo hodně tematický, bylo by to zajímavý, abych to hrozně žral, kdyby to prostě vyšlo ve stejnou chvíli a říkám si, proč sakra ne? A nebo jestli to bude až někdy v průběhu roku, nebo až třeba k té jakoby uh, další prostě expanzi, ale říkám si hele, proč by nám říkali, ať si necháváme ty itemy na tu, jako z té kau kampaně teďka prostě v tuhle tu chvíli, když je jasný, že do té doby, než vyjde expanze, tak budou ještě dvě nebo tři prostě sezóny. A v tu chvíli by ty předměty, že jo, byly na Eternalu, který, řekněme si, upřímně jako hraje samozřejmě spousta lidí, ale hromada lidí je jim to úplně jedno a chcou hrát tu, jakoby tu sezónu. Takže já tady mám trošičku jako podezření, že je fakt jako reálně možný, že nám Prostě dropnou koulevl na Vánoce jo, s tím updatem, který vyjde toho 5. nebo 6. Prostě prosince. To vám ještě upřesním, až to bude vycházet, to se nemusíte bát. A každopádně jako tohle to mě hodně zaujalo a opravdu mám tohle z toho podezření, protože proč by to řekl takovouhle prostě větou? Hele, nechte si ty předměty, víš co? Proč by jsi si se nechával na Eternalu? Máme tady ale ještě rozhovor s Kriparianem, který s ním dělal taky rozhovor a pojďme se na to mrknout. Je tady určitě pro místo pro zlepšení trénink Damis, takže to jsou ty panáci v Kyovašadu, jak je tam taková ta vedle sošky, tam takový dungeon, ve kterém si můžete zkoušet svoje buildy právě už na trénovacích panácích. A v budoucnosti by chtěli na základě feedbacku hráčů vlastně vylepšit tyhle ty panáky, že tam prostě bude víc featurek a tak podobně. Abatoir of Zir je sezónní update, aby jsme zjistili, jestli si hráči jako užívají tenhle ten obtížný endgameový obsah. Tohle jsme si také říkali, Abatoir of Zir vyjde právě na tom začátku toho prosince a my už teďka víme, že skutečně Uh, to bude něco jako nad, nad tier 100 vlastně Nightmare Dungeon, bude to 25 týrů, které budou mnohem mnohem ještě obtížnější než tier 100 Nightmare Dungeon a bude to opravdu jenom pro ty hráče, kteří mají totálně vymazlený buildy a pravděpodobně mají na sebe prostě Uber Uniky a všechny tyhle ty věci. Takže uh, oni to teďka testujou, bude to zase uh, něco jako rifty ze trojek, opět máme na to video na kanále, tak se ho můžete pustit, jak to funguje, jak to patrně bude všechno fungovat. Každopádně tenhle ten obsah bude sice jenom tuhletu sezónu a měl by skončit 24. ledna, kdy má začínat i nová sezóna třetí a pravděpodobně, že ho končit ve stejný den tato druhá a měli by to odstranit, ale pokud se to prej bude líbit, tyhle jakoby rifty, tak to do budoucna zase přivedou zpátky, takže tohle je rozhodně dobrý a možná díky tomu, že jim dáme i nějaký feedback, že se nám to líbí, tak by to v té hře mohlo se trvat. Jenom tak v rychlosti ten Abatoar of bude na 10 minut, bude to prostě jakoby Nightmare Dungeon přes Sigil, jak jsem říkal na tu tier stovku a na konci bude vždycky nějaký boss. Budete to muset vyčistit i včetně toho bossa vždycky do těch 10 minut a bude to mít třeba 25 týrů, které budou graduálně těžší, vždycky plus minus třeba o 10 týrů jakoby Nightmare Dungeonu nahoru, dá se říct, takže dojdete třeba až do nějakého jakoby 250 levelů monster, po, jako potenciálně, ještě to nemáme potvrzený, ale je to rozhodně zajímavá záležitost. A s tím nám taky přijde nový sigil a legendární a tak dále. Pojďme se podívat dál. Abatoar of Zyr vás nebude testovat tím, že tam budou nějaký one shot abilitky monster a nebo nějaká brutální eskalace monster poškození, ale prej to bude jakoby uh, na pušování limitů předmětů, který můžete mít na sobě. Takže já tady mám trošičku strach z toho abatoáru, že to skutečně bude nastavený tak, že vy si budete muset prvně na těch Nightmare Dungeonech vyfarmit předměty, které budou mít úplně top roll a fixy, abyste byli byli schopní prostě projít skutečně jako by tyhle ty dungeony. Na druhou stranu úplně nemám pocit, že uh, pokud už teďka jste prostě na té uh, prostě stovce Nightmare Dungeonu a neumíráte a jste naprosto v pohodě, tak si myslím jako reálně, že tady vzhledem k tomu, že nebudou asi úplně moc jakoby scalovat uh, to poškození těch monster, takže tam bude nějaký jako zásadní rozdíl. A tam to asi prostě bude jenom o tom, že budou mít třeba víc životů ty monstra a, a tak dále, Máme tady ještě taky zajímavé informace ohledně affixů a item affixy jsou pro teďka něco, na čem týmy zrovna teďka v Lizáru hodně pracují a dělají prostě nějaký jakoby důležitý rozhodnutí a budou s tím rozhodně nějakým způsobem pracovat, aby se zlepšila ta itemizace a tak podobně. Zajímavý jsou taky nějaký jejich rozmluvy o sezónách a že vědí, že prostě uh, ty sezóny nebyly úplně uh, jakoby stejný, že prostě ta první sezóna Season of the Malignant byla nastavená v určitých jakoby spektrech špatně, protože tam třeba ty síly byly zamčený na jednotlivý klásy a tak dále, takže do budoucna chtějí třeba spíš postupovat tím stylem, jak to bylo v sezóně číslo 2, že vlastně ty vampirické síly byly úplně pro všechny, takže vlastně v těch dalších sezónách chtějí to dělat jakoby stejným způsobem, aby tam prostě nevznikala nějaká jako limitace, aby se hráči nemuseli nějak prostě limitovat tím letním způsobem. Opět poslední věta tohoto toho rozhovoru, který vedl Kriper Jan, je hodně zajímavá a klíčová a důležitá a já doufám, že se s tím skutečně něco bude dělat. Máme tady napsaný, že developři mají spoustu nápadů a věcí, které chcejí dělat s itemizací a modifikováním předmětů ve hře. A v aktuální době na tom pracují a nebo na, pracují už na spoustě změn teďka v současné chvíli. Takže já skutečně doufám, že ta itemizace se vylepší, že tam bude více způsobů třeba craftingu, že tam bude trošičku uh, víc těch věcí, o kterých jsme se bavili už na milionech streamech, na který určitě můžete přijít a přijít si za náma třeba někdy pokecat, anebo se připojte na náš Discord, kde je aktuálně už 18 lidí. Jak jsem taky říkal, právě teďka probíhá na Battle.netu Black Friday Sale, do kterého můžete vejít tady přes záložku Shop a potom Black Friday Sale. A je tady opravdu hromada různých věcí ve slavě a některé věci jsou až tady o 67%, a což je fajn. Týká se to jak Battle.netu, tak jednotlivých her. A bývá to i třeba v Call na různý skiny, nebo právě v Diablo 4, ve a tak dále. Nejzajímavější kategorie je pro nás samozřejmě Diablo a vidíte, že dokonce ultimátní edice Diabla 4 se dá teďka koupit za 60 euro, což je teda jako... To je opravdu jako na vomití, když si člověk představí, že za to dal 100 Eček, jako, ale zas na druhou stranu mám v tom stovky hodin, takže já jsem spokojený. Každopádně, pokud by nějaký kamarád nebo pokud byste někomu třeba chtěli udělat na Vánoce radost, tak ultimátní edicí určitě nešáhnete vedle. Co mě hodně potěšilo, tak jsou konečně i nějaký slavy na skiny právě v rámci Diablo Shopu. Já se vám takhle přesunu doprava. A, a, ty jednotlivé skiny, které tady vidíte, tak jsou vždycky označeny štítkem a některé jsou tady docela v pěkných slavách, až třeba tady na nějakých 38%. Samozřejmě netýká se to úplně těch pěkných skinů, alespoň teda dle mého úsudku. Vidíte, že jsou to spíš takové jako skiny ty horší nebo takový ty průměrnější. Tady tyhle ty pěknější skiny třeba, tak ty samozřejmě ve slevě nejsou. Každopádně rozhodně jako fajn, že tady je aspoň něco, takže si nemůžeme stěžovat. Na druhý dá se to zrovna chytlo dost blbě, protože tady Opravdu jako nelíbí se mi vůbec nic, ale na každou postavu jsou tady vždycky nějaký, myslím, tuším čtyři a čtyři prostě skiny pro každou postavu, které jsou ve slevě. A třeba tady u Roguni, tak to si myslím, že tady si vyberete, tady prostě třeba tenhle ten šašek je za mě úplně jako na pohodu, i tohle se to vypadá celkem fajn. Takže tohle je fajn, jenom vám to takhle rychle projedu, a abyste věděli, co tady v té slevě je a vy se samozřejmě můžete podívat sami. Jsou tady i ve slevě skiny na koně a tady už se něco koupit dá. Vidíte, že třeba tenhle ten, tenhle ten Ancient Power vypadá moc dobře, ale musím vás upozornit, že Velice podobný uh, armor, jako je tenhle, ten se dá dropnout i přímo ve hře. Jmenuje se to myslím, Mount Ariad Barding a padá, myslím, že ve Fractured Peaks nebo ve skosglenu možná dokonce. Takže Bacha, abyste zbytečně možná neutratili peníze za skin, který vypadá skoro jedna u jedné k tomu, který už ve hře, se dá sehnat zadarmo. Pokud jste předplatitel na Prime Gamingu za 79 korun v Česku, tak aktuálně tam probíhá tato akce, že si můžete claimnout Vermilion Witch Knife a Vermilion Wing Labris Bundle. Takže tyhle ty dva pěkné skiny, které jsou rozhodně fajn a potěší kohokoliv, kdo by je chtěl používat. Za mě docela pěkný, zase vypadá to dost podobně jako ty skiny, které jsou vlastně z Battle Passu, jako třeba ta vampirická oboruční sekera. Na druhou stranu a je to zase něco jiného a je to skoro zdarma, takže proč ne? Poslední věcí, kterou jsem vám chtěl ukázat, je, že konečně jsem prošel sám solo tier 100 Dungeon na svém druidovi, na který máme taky návod na tomhle kanále a pro předplatitele ho máme samozřejmě i rozepsaný celý na našem Discordu. Takže tady za mnou teďka vidíte, jak procházím a se svým druidem s tím Landslide Buildem a právě dokončuju tenhle ten stovkový tier Dungeon. Myslím, že jsem můžel jenom jednou a ještě kvůli tomu, že tam byly docela dost brutální, dost brutální a vybuchující sigil, že tam monstra prostě bouchali po smrti, ale uh, jinak jsem docela rád, že konečně tenhle ten achievement je za mnou a že jsem to v této sezóně konečně do, jako dodělal. V aktuální chvíli mám vyexplený všechny glyfy na 15 už budu to expit na 21 a už jsem velice blízko k tomu, abych zabil i uh, vlastní Lilitku, takže už je to jenom jako otázka pár nějakých uh, hodin strávených u Nightmare Dungeonů. Pořád mě to úplně jako nebaví osobně ty Nightmare Dungeony, takže budu rád, když mi napíšete vy svůj vlastní názor, co si o tom myslíte, jestli vás to baví chodit pořád dokola, nebo, nebo ne, jestli se těšíte, až už bude konečně ten avatar of Zir, kde by se mělo dát expity glyfy podstatně rychleji. Já se na to těším moc a doufám, že to budu zvládat, abych si tam ty glyfy třeba do expelu. Budu se těšit na vaše veškeré názory, budu se těšit na vaše komentáře a pokud se vám videjko líbilo, tak můžete zanechat like, odběros a uvidíme se u dalšího videa, který tady vychází každý druhý den a jinak jsou tady vždycky stream. Mí. Takže přijďte, budu se těšit. Mějte se skvěle. Čeho?